Stojíme na místě, kde před mnoha lety stával kříž, který bohužel potom byl odsunut a mnozí z nás víte, kde je. Ten se nachází teď na cestě k Oslavanům směrem u Sila a my jsme kdysi slíbili, že ten kříž se na náměstí vrátí. Kříž byl přemístěn v roce 1947, kdy se při kontrole stavu oprav kostela takto dohodli zástupci státního památkového úřadu. Nedošlo k jeho vrácení, ale město rozhodlo jinak. Město teda rozhodlo, že se udělá kopie a ten starý kříž se nechá důstojně dožít v těch podmínkách, v jakým dneska je. V dnešní době je tento kříž velmi schátralý, zvláště jeho podstavec, který by možná nebyl schopen ani transportu. Kříž je zde, vybrali jsme mu nové místo. Symbolicky jsme ho usadili tam, kde jsou uloženy ostatky z vykopávek na náměstí, které jsou dnes na boční straně kostela. A za mnou vidíte to místo, které jsme pro kříž vybrali. Já si myslím, že to je důstojné místo a kříž zde bude stát již bez změny. Výroba podstavce trvala 6 týdnů a celková váha nového kříže je 1,6 tuny. Podstava byla vytvořena z hořického pískovce, který je užívaný dneska v kamenické činnosti. Byl znovu odlit kříž z litiny a jediná původní věc, která se dochovala z toho původního kříže, je Corpus Christa a nápisová blána, která se musela opravit, litinové věci, a Kristus byl pozlacen zlatem. Pod tento kříž jsme uložili ostatky, které byly vyzvednuty při archeologických vykopávkách zde na ploše před kostelem Nanebevzetí Panny Marie, a do budoucna také na tomto kříži nebo na tom podstavci toho kříže bude osazena tabulka, která toto bude připomínat. Je to jedna z věcí, kterou jsme pro letošek naplánovali při obnově našich památek. Máme ještě za úkol, nebo chtěli bychom, opravit i portál radnice, takže já doufám, že se nám to letos povede.